Vítejte zpátky, dámy a pánové, u druhého zápasu dnešního herního dne, kde uvidíte tým Rams versus Esuba. Poměrně zajímavý matchup, kde Rams můžou jenom překvapit a samozřejmě Esuba může ztratit svůj první bodík, ale asi ani jeden z nás tohle z toho neočekává. Jenom pušujte tempo, teď tady můžu obtěžovat aspoň. OK. Hele, jsem mám Manu teďka, nemůžem mluvat. Máme port tady. Bez Hele, kanona. Hele, nemůžem mluvat. On dělá furt toho Grompa. Jo, botlinka nemluve. Pušujem to, Už jde teďka? Můžem. Raj, budeme za 5 sekund potit. Za 5 sekund budeme celý sportit. Okej, pojďme Brauma. Raj může potit. Okej, dobrý, tady nic neudělá. Good job, pojďme, to je hodně dobrý. Běžím, Miska může mluvat k nám. Jo. Potom za chvíli bude taky. Jo, můžeš. Medaj, mám ho pět za 7. Jo. Rice. Jo. Flash. Můžeme navolkovat na mě ještě, já mám kokun za 5. Jo. Pojďme s tohle vlnou. Má to voče, ale mám taky. Jo, i Gragas. A GP má i TP, jo? Rizeo. Má hook. Good. Okej. Já takovou. Okej, good job. Nice. Jo. Je tady Gragas. Já mám tipičko, Jo, dávej. Pojď se mnou. Okay, good. Pravdu, nemá flash. Good job. Gragas flash. Můžeš to dejít teďka? Deep. Ten mid musí být náš. Jo. TP base. Jdeme tady? Toho Ryze? Tady stojí Tereza, by the way, guys. Tak to tam není. Back off jenom. Reset. Trošku víc se mnou, Vašku. Tresedet. Okej, good job. Okej, pojďme rovnou na ten mid. Já zapušuju tam, GP je v bázi, sobro. Je sám. Jde. Jsi tu, hej, bo. Watch me. Jsi Michael Jackson. Co tady? Dobra, toho Gragase? Rejsa botu. Já jdu. Okej, flashl, má stopwatch, ale můžem být. Já flash, Gragas. Gragase? Brahma. Okej, pojďme na šera. Jo. Tady byla varna. Robomit. Bacha skrz to seno, Jo, rozbíhá mě, guys. Okej. Budu brát top. Dva kokun. Jenom zkuste ten gage loot, já tam jsem. Já jsem mrtvý taky. Vejtíme tady mají klidně pro nějaký hook. Jo. Já jdu. Vyhrujeme každý scrimmage. Yes. Okej. Pojďme. Jdeme štít. Já tam běžím. TP ult. To vyhráte. Okay. Tak. Good job. Rajza. Tipička. Okej, good job. Máte. Good job. Tak film možná je teďka jedno. Okay, kluci, konec zábavy, jeden fight jsme možná trošku pustili, ale ten druhý už nepustíme. Team Rams možná ukázal trošku toho srdíčka a bojovnosti, samozřejmě je to sport, ale v tomhletom sportu vítězí tým Esuba a teďkon už si jde pro 7-0 po tom, co odstranili Team Rams z vyvolávačova žlebů a tady přestože kluci trošku zaváhali, Sirenox tam prostě umřel dole, nechal se uchytit, to se občas lidem, co hrajou AD carry stává. Mně se to stává docela často, když musím hrát AD carry. Ty to asi znáš taky. Občas prostě nemáš ani jinou možnost. Každopádně hraje u konce Esuba podle předpokladů 7-0. Team Rams se snažil poprat o vítězství. Hrozně se mi líbí, že se kluci nevzdali.